Ohromná energie i pozitivní nálada. Tak by se dala ve stručnosti charakterizovat naše návštěva u neslyšícího Vojty Pražáka a jeho 92leté babičky. Vojta je neslyšící od narození, jeho babička od 3 let. Tak zhruba v roce na pravidelné lékařské prohlídce se mamince něco nepozdávalo. Pan doktor ale řekl, že jsem v pořádku. Ve 2 letech taktéž na pravidelné prohlídce už lékaři potvrdili, že jsem neslyšící. Maminka to tušení měla. Zkoušeli na mě mluvit orálně, abych odezíral. To jsem odmítal, jako neslyšící jsem nechtěl, aby k mé osobě někdo mluvil. Hrozně jsem se vztekal. Po dalších poradách s odborníky bylo rodičům doporučeno, aby používali znakový jazyk. Ztráta sluchu člověka vzdaluje od světa lidí a izoluje od kvalit běžného života. Sluch úzce souvisí s rozvojem a kvalitou vlastní řeči pro komunikaci s okolím a aktivním společenským životem. Vojta je ukázkou toho, že tyto nesnáze lze zvládnout. Dorozumívá se pomocí znakového jazyka, který dokonce jako pedagog vyučuje na speciální základní škole pro žáky s vadami sluchu v Hradci Králové. Babička Vojty je i ve svém věku vášnivou sportovní faninkou. Dívám se na televizi, na pořady, kde jsou titulky, hlavně na sport a také na tenis. Co jiného mám dělat, když neslyším? Vojta má přítelkyni, pracuje a přestože se v Hradci Králové nenarodil, město mu přirostlo k srdci. Pro sluchově postižené je tady řada možností, vnímá ale také určité rezervy v pomoci pro sluchově postižené. V Hradci bydlím dlouho a jsem tady spokojený, akorát těch tlumočníků je málo, ale to nevadí, doufám, že během několika let bude tlumočníků více. Hradecká škola pro neslyšící otevírá od září letošního roku obor tlumočnictví, tak věřím, že se počty začnou navyšovat. Doufám, že se to zadaří. Vojta i přes své postižení vlastně podává pomocnou ruku sám. Prostřednictvím pedagogické činnosti a výuky znakového jazyka tak sluchově postiženým dětem dává šanci se sociálně integrovat.